Po 70. roce života si mnoho lidí myslí, že chůze je nejdůležitější způsob, jak si udržet zdraví a vitalitu. Ale co když vám řeknu, že odborníci stále častěji varují, že pokud je chůze jedinou formou pohybu, může ve skutečnosti urychlit proces stárnutí? Přestože je chůze užitečná pro udržení fyzické aktivity, spoléhání se pouze na ni může vést ke ztrátě svalové hmoty, zhoršení rovnováhy, stuhlým kloubům a dokonce ke zvýšenému riziku pádu. Proto je důležité doplnit své denní návyky o další pohybové aktivity, které pomáhají udržovat sílu, flexibilitu a stabilitu. Pokud chcete zůstat silní, pohybliví a nezávislí po mnoho let, je čas soustředit se na těchto 5 klíčových oblastí. Tyto jednoduché změny mohou zlepšit kvalitu vašeho života a pomoci vám zůstat aktivními a bez bolestí déle. Než budeme pokračovat, zvu vás k odběru mého kanálu, označení videa jako "to se mi líbí" a sdílení s přáteli, aby se i oni naučili, jak zůstat zdraví a aktivní ve zralém věku. Za prvé, flexibilita a mobilita, klíč ke zdravým kloubům. S přibývajícím věkem se klouby přirozeně stávají méně pohyblivými a každý pohyb může být výzvou. Pokud pro vás začíná být obtížné se ohnout nebo otočit hlavou, může to být známka toho, že vaše flexibilita klesá. Samotná chůze neposkytuje dostatek protažení, které klouby potřebují, aby zůstaly zdravé. Nedostatek flexibility může způsobit stuhlost, bolest a potíže. Při každodenních činnostech, jako je obouvání bot, zavazování tkaniček nebo dosahování na předměty ve vysokých skříních. Každodenní protahovací cvičení, jako jsou rotace krku, kroužení kotníky, protažení paží a jemné pohyby, jsou nesmírně důležitá pro udržení pohyblivosti. Kromě rozšíření rozsahu pohybu tato cvičení podporují lepší krevní oběh, snižují napětí ve svalech a usnadňují pohyb. Flexibilní tělo je odolnější vůči zraněním a správné protažení může také pomoci snížit bolesti, které se často objevují s věkem. Na začátek stačí věnovat pouhých 10 minut denně jemnému protažení. To je dost na to, aby se tělo cítilo uvolněnější, pohyblivější a připravenější na každodenní výzvy. Pokud si nejste jistí, kde začít, můžete zkusit jednoduchá cvičení, jako je přitahování kolen k hrudi, jemné protažení paží ke stropu nebo kroužení rameny. Postupem času bude vaše tělo uvolněnější a pohyby volnější, což vám usnadní každodenní aktivity a zlepší kvalitu života. Flexibilita není otázkou věku, ale pravidelné praxe. Za druhé, cvičení na rovnováhu zajistí každý krok. Rovnováha se s věkem přirozeně zhoršuje a ztráta stability je jedním z hlavních důvodů pádů u starších lidí. Statistiky ukazují, že pády patří mezi hlavní příčiny zranění u starší populace a jejich zotavení může být dlouhé a náročné. Mnozí lidé nechápou, že rovnováha se neudržuje sama od sebe. Vyžaduje pravidelné cvičení a aktivní péči. Přestože je chůze užitečná, nerozvíjí stabilizační svaly, které jsou zásadní pro udržení rovnováhy. Tyto svaly, umístěné v chodidlech, kotnících, bocích a trupu, hrají klíčovou roli při udržování stability. Když tyto svaly zeslábnou, zvyšuje se riziko nejistých kroků a pádů. Proto je důležité zařadit do denní rutiny jednoduchá cvičení na rovnováhu. Cvičení jako stání na jedné noze, chůze po imaginární přímce, jemné přenášení váhy z jedné strany na druhou nebo používání malých míčků ke zlepšení stability mohou výrazně posílit svaly, které kontrolují rovnováhu. Aktivity jako pilates nebo tai chi jsou rovněž nesmírně užitečné, protože podporují kontrolované a vědomé pohyby, které dále posilují pocit stability. Kromě prevence pádů zlepšují cvičení na rovnováhu celkovou koordinaci, reakce a sebevědomí při pohybu. Pokud se cítíte stabilně a bezpečně, každý krok je snadnější a bez strachu z nehod. Pokud si chcete ověřit svůj stav rovnováhy, postavte se vedle židle nebo stěny. Zvedněte jednu nohu a zkuste udržet rovnováhu alespoň 10 sekund. Pokud je to pro vás obtížné, je to známka toho, že těmto cvičením musíte věnovat více pozornosti. S pravidelným tréninkem se vaše rovnováha zlepší a každý krok bude jistější a stabilnější. Trénink rovnováhy není volba, ale nezbytnost pro samostatný život ve vyšším věku.
Za třetí, cvičení na posílení svalů trupu chrání páteř a držení těla. Silný trup není důležitý jen kvůli vzhledu, ale je zásadní pro udržení stability, správného držení těla a ochrany páteře. Trup zahrnuje svaly břicha, zad, boků a pánve, které společně fungují jako stabilizátory těla při každém pohybu. Když tyto svaly zeslábnou, objevuje se zhrbené držení těla, bolesti zad a problémy s rovnováhou. Slabý trup také zvyšuje riziko pádu a zranění a může způsobovat nepohodlí při běžných činnostech, jako je chůze, vstávání z postele nebo nošení nákupů. Mnoho lidí si neuvědomuje důležitost svalů trupu, dokud nezačnou pociťovat bolest nebo mít potíže udržet správné držení těla. Pokud si všimnete, že se stále častěji předkláníte, cítíte nepohodlí v dolní části zad, nebo máte problém stát delší dobu rovně, může to být známka oslabení trupu. Naštěstí posílení těchto svalů nevyžaduje návštěvu posilovny. Jednoduchá domácí cvičení, jako je stahování břišních svalů v sedě, jemné rotace trupu, podsazování pánve nebo cvik most, zvedání pánve v leže na zádech, mohou být velmi účinná. Cvičení jako stání rovně u zdi, kdy se snažíte, aby se hlava, ramena a záda dotýkaly zdi zároveň, také pomáhá korigovat držení těla. Silný trup snižuje zátěž na páteř, zlepšuje rovnováhu a předchází bolestem zad. Pomáhá také zvládat každodenní úkoly s větší lehkostí a bezpečností, například zvedání předmětů, chůzi po schodech nebo chůzi v nerovném terénu. Pokud chcete otestovat sílu svého trupu, postavte se rovně ke zdi tak, aby se hlava, ramena a pánev dotýkaly povrchu. Pokud je pro vás obtížné tuto pozici udržet nebo cítíte napětí, může to být známka oslabení trupu. Začněte s jednoduchými cviky a postupně zvyšujte intenzitu. Vaše tělo vám poděkuje a správné držení těla spolu se silnou páteří vám poskytne větší volnost pohybu a menší náchylnost ke zraněním. Za čtvrté, pohyby s nízkou zátěží chrání vaše klouby. S přibývajícím věkem se klouby přirozeně stávají citlivějšími. Chrupavka, která je chrání, se opotřebovává a kloubní tekutina, která umožňuje hladký pohyb, ubývá. To může vést k stuhlosti, bolesti a omezenému rozsahu pohybu. Ačkoliv je chůze výbornou aktivitou pro udržování kondice, opakované pohyby a nárazy chodidla o zem mohou časem klouby zatěžovat, zejména kolena, kyčle a kotníky. Pokud po procházce cítíte bolest nebo nepohodlí v kloubech, může to být známka toho, že vaše klouby potřebují zvýšenou pozornost a ochranu. Proto je důležité zařadit aktivity s nízkou zátěží, které snižují tlak na klouby a zároveň podporují sílu, pohyblivost a prokrvení. Plavání je jedním z nejlepších příkladů. Voda nadlehčuje tělo, čímž snižuje zátěž kloubů a zároveň umožňuje procvičení všech svalových skupin. Také jízda na kole, vodní cvičení, jóga a jemné protahování jsou vynikající aktivity, které udržují zdraví kloubů, posilují svaly a zlepšují flexibilitu. Kromě toho mohou jednoduchá cvičení, jako je sezení na židli a pomalé vstávání se zapojením nohou nebo používání lehkých elastických pásů, pomoci udržet sílu a pohyblivost bez zbytečné zátěže. Je důležité naslouchat svému tělu. Pokud vám nějaká aktivita způsobuje bolest, zkuste jemnější variantu pohybu nebo se poraďte s odborníkem. Nízká intenzita neznamená nízkou účinnost. Pravidelné jemné cvičení může zlepšit krevní oběh, podpořit výživu kloubů a pomoci snížit stuhlost. Takové aktivity také snižují riziko zranění a umožňují dlouhodobou pohyblivost a samostatnost. Pokud chcete otestovat stav svých kloubů, zkuste si sednout na židli a pomalu vstát bez pomoci rukou. Všimněte si, jak se cítí vaše kolena a kyčle. Cítíte lehkost pohybu, nebo vás provází pocit stuhlosti? Pokud si všimnete nepohodlí, možná je čas zařadit do své rutiny více aktivit s nízkou zátěží. Tímto způsobem chráníte své klouby a dlouhodobě udržujete jejich zdraví. Za páté, silový trénink. Udržujte svalovou hmotu a sílu. S přibývajícím věkem dochází k přirozenému procesu ztráty svalové hmoty, známému jako sarkopeně. Tento proces začíná již po 30. roce života a po 70 se výrazně zrychluje. Ztráta svalové hmoty neovlivňuje pouze vzhled, ale také každodenní činnosti, jako je
Vstávání z postele, nošení tašek, chození po schodech nebo udržování rovnováhy. Slabé svaly zvyšují riziko pádu, zranění a ztráty samostatnosti, což přímo ovlivňuje kvalitu života. Ačkoliv chůze poskytuje určitou úroveň aktivity, nevytváří dostatečný odpor k udržení a posílení svalů, zejména v horní části těla. Proto je důležité zařadit do denní rutiny cílený silový trénink. Nemusíte zvedat těžké činky nebo chodit do posilovny. Jednoduchá cvičení s vlastní vahou, jako jsou dřepy, kliky o vyvýšenou plochu, zvedání na špičky nebo používání elastických pásů mohou mít velký účinek. Dokonce i každodenní aktivity, jako je nošení nákupních tašek, zvedání lahví s vodou nebo použití schodů, mohou sloužit jako forma silového tréninku. Klíčem je, aby byla cvičení postupně náročnější. Tomu se říká princip progresivního zatížení. To znamená, že s rostoucí silou byste měli postupně zvyšovat váhu nebo počet opakování, aby svaly byly stále stimulovány a sílily. Pravidelným silovým tréninkem nejen udržíte svalovou hmotu, ale také zlepšíte rovnováhu, stabilitu a celkové zdraví kostí. Silnější svaly navíc pomáhají snižovat tlak na klouby, čímž snižují riziko bolesti a zranění. Silový trénink má také pozitivní vliv na metabolismus, což znamená, že tělo spaluje kalorie efektivněji a udržování zdravé hmotnosti je snazší. Studie navíc ukazují, že pravidelný silový trénink zlepšuje duševní zdraví, snižuje hladinu stresu a zlepšuje náladu. Pokud chcete otestovat sílu svého těla, zkuste si několikrát za sebou sednout a vstát ze židle bez použití rukou. Pokud je to náročné, je to známka toho, že je čas posílit své svaly. Dobrou zprávou je, že nikdy není pozdě začít. I lidé v 70 a 80 letech mohou pravidelným silovým tréninkem zlepšit svou sílu a kvalitu života. Pamatujte, že silné tělo znamená i větší nezávislost. Začněte pomalu s jednoduchými cviky a postupně budujte svou sílu. Každý krok ke zvýšení svalové síly je krokem k delšímu, aktivnějšímu a zdravějšímu věku. Pokud jste se dosud spoléhali pouze na chůzi, abyste zůstali ve formě, možná jste si ani neuvědomili, jak moc vaše tělo potřebuje víc než jen pohyb. Po 70 spočívá klíč k udržení zdraví a samostatnosti v širší škále aktivit. Od udržování flexibility a rovnováhy přes posilování středu těla až po ochranu kloubů a udržování svalové hmoty. Je důležité si uvědomit, že tělo není nikdy příliš staré na pokrok. Bez ohledu na to, kolik vám je let, můžete vždy zlepšit svou sílu, rovnováhu a pohyblivost. Každá malá změna může přinést velký rozdíl. Začněte ještě dnes, vaše tělo vám poděkuje. Která z těchto oblastí je pro vás nejdůležitější? Všimli jste si změn ve své síle, rovnováze nebo pohyblivosti? Podělte se o své zkušenosti v komentářích. Rádi slyšíme, jak plánujete tyto tipy uplatnit ve svém každodenním životě. Vaše příběhy nás inspirují k tvorbě obsahu, který vám pomáhá. Pokud se vám toto video líbilo, dejte like, odebírejte kanál a sdílejte ho s ostatními. Děkujeme za sledování a těšíme se na vidění u dalšího videa.